Vážený pane prezidente, velectěný kardinále Duko, požehnaní soukmenovci, satanovi havlovští zmetci. Věřím, že to bylo právě zbratření pana prezidenta s panem Konvičkou, co vás přimělo, drahý pane kardinále, k modlitbě za pana prezidenta. Miloš Zeman se pro vás může stát tím, kým se stal Godefroy z Bouillonu pro papeže Urbana II., vůdcem křížové výpravy. A 17. listopad, tento prázdný svátek, může konečně získat svůj opravdový obsah. Spojení se svatou stolicí nás, znalce Milošova života, nepřekvapí. Už od mládí udivuje svou vážností, hloubavostí a duchovností. Proto také vyhledal práci ve speciální instituci, v socialistické věštírně. Díky své připravenosti obětovat zdraví se stal nejúspěšnějším orákulem této instituce. I přesto, že aby mohl změnit stav svého vědomí, mohl využívat jen skromné domácí zdroje, zejména z blízkého bufetu. Potěšil jste nás, pane kardinále, tím, že jste rozeznal potenciál Miloše Zemana k mučednictví a k svátosti. Dovoluji si vám nabídnout pro brzkou jistě příležitost modlitbu, kterou jsem připravil. Pane, zhlédni na svého pokorného služebníka Miloše a dopřej mu sílu, aby vedl své stádo. Ať je i nadále vůdcem lidí, kterým stačí prostá víra a nebloudí v temném labyrintu rozumu. In nomine Patri, et Fili, et Spiritus Sancti. Pane, dopřej Milošovi, ať mu játra nevypoví, ovčáčkovi pastýře, jeleně z Rus frejíře. Pane, dopřej republice, ať má Miloš zdravé plíce, on je důkaz votivní, že poslední budou první. Drahý pane kardinále, řečeno slovy Winstona Churchilla, the simply, the best.